Tak je před 9 hodinou a my se nacházíme u monastýru Sevanang u jezera Sevan. Tento monastýr býval na ostrově v tom jezeře, ale potom přišel Stalin a rozhodl se snížit hladinu jezera a tím pádem se z ostrova stal poloostrov a spojil se s pevninou. Takže to je jezero Sevan a měl jsem tady kvalitní taxíky s sebou a s tady už budeme hajkovat. Už jsme unavení z toho se snažit lidem pořád rozumět po Tak tady dneska budeme stanovat. Tak jde to poznat, že se nacházíme v Národním parku Diližán. Krajina je divoká. Ta moje stezka tentokrát je také divočejší. Tohle jsem překonal už 8krát. A to jsme teprve začínáme dneska. A nutno připomenout, že Arménie byla první země na světě, která oficiálně přijala křesťanství za svoje národní náboženství. Bylo to ve 3. století. Tak tady vidíme tradiční arménský chléb. Ono jich je víc typů, jakože já jsem četl o tom, že tradiční arménský chléb je něco, čemu se říká laváž a je to taková placka. A toto asi není ono, nebo možná je, já vlastně ani nevím. Ale je to také buchtoidní nakynuté a je to nejlepší chleba, který jsem kdy měl. Tohle je tradiční arménský sýr. Je to Oh my god, to je život. Koupačku každých 5 minut. Teď jsem od místních dostal čerstvý, krásný, dobrý fig. Já jsem myslel, že fiky nemám rád. No, a jenom ty sušené. Tak moje snídaně byla naprosto neuvěřitelná. Vajíčka, jogurt, kaše ovesná, tady domácí, tohle je kombinace ze švestek a merunky, tohle je jenom merunkovice, tady několik prostě chlebíků, čaj, káva, tady chlazený nápoj ledový, tady sýr a paní mě neustále opakuje yes, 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 yes. Je 10:30, my máme za sebou 7 kilometrů a dorazili jsme do vesnice Goš. Vidíme tady stavení jakoby z předbaťovských časů, možná za Rakousko-Uherská. Samozřejmě občas jsou tu nějaké ty místní obchody s chlazenými nápoji nebo tak. A protože je to turistická zóna a my jsme se dostali ke klášternímu komplexu Gošavang z 12. století. Jedna z 10 nejnavštěvovanějších pamětihodností v Arménii. Je postavená na místě původního kláštera z roku, které v roce 1088 zničilo zemětřesení. A jmenuje se Gošavang, protože je věnováno panu Goši, který v 12. století byl veliký státník a taky vědec, taky autor třeba prvního trestního zákoníku, který se zasadil o znovu postavení kláštera. A tento klášter už roky neplní svou religiózní funkci, už spoustu let, ale v posledních letech probíhá i drobné renovační práce, které jsou sponzorovány mladým muslimem ze Spojených arabských emirátů. My se nacházíme u klášteru Sanahin z 10. století, který nechala postavit královna Košrovanuš, aby uctila své 2 syny,
a jeden z nich se později stal králem Arménie. We are sending you greetings from the rainy city of Gyumri. And these are my new friends, and this is... My name is Ruby. And what is the message for Czech people? What should Czech people know? Love us. Love us. We Yeah. already do. I am the pioneer of this. Okay. And here we have Louis, which means in Armenian light. What do you know about Czech Republic? I'm valuable. I love it here. Yes, yes. I'm valuable. Yes. So I know that. it has great architecture. Yeah, exactly. Yes. What? Our program at the moment is to watch a football match between France and Uruguay. Yeah. It seems like it's a matter of life and Uruguay death is for going to Armenians. win. Obviously, they grow some attachment to the country of Uruguay. It seems to have a big importance.